dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji, uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Nový rok začal výborně, teď jsem si přečet, že český pas je 8. nebo 9. nejlepší nebo nejsilnější na světě, to je z hlediska toho, do kolika zemí na něj můžete jít bez víza. To je ohromná věc, já si pamatuju, když jsem ten hnusný zelenáč z komunismu vytahoval s těma hvězdama nahoře, tak to, když jste na hranici ukázali, tak vyběhli všichni ty úředníci a prohlídli vás od hlavy až k patě. To je ohromný pokrok. Euro 2020, taky bomba. Uvidíme, jak dlouho to vydrží, možná do příštího týdne. Jediný, kdo má starosti, je Británie, a to protože mají království a Meghan a Harry tam zlobějí. Jako škoda, že mě nebrnkli. Protože všechny Harryho problémy jsou, protože si vzal herečku. Nechci se vytahovat, ale v tom jsem dobrý. Jo. A to není jednoduchý herečka, to je úžasný, mít ženu herečku, nic lepšího jsem nepoznal, ale jsou tam určitý úskalí. A teďko podívejte se, ta Meghan, jako, to je blbý, ona je herečka, nehraje. Je součástí královské rodiny, to je opravdu ohromný břemeno a taky role. Čili ona jako to moc nikde nehraje, ani ve filmu, ani v divadle, jaký to nejde, protože je součástí královské rodiny a do toho musí hrát tu součástí královské rodiny. No ale co tam hraje? Co to je za roli? No to jsou druhý housle. Jako princeznu hrát nebude? A královnu už vůbec ne? No to je pro herečku zabiják. Ona tam vůbec nemá šanci na pořádnou figuru. S tím se musí pracovat. Ale za pár milionů liber jsem ochotný jim poradit.